Dobrý večer, přátelé! Je 28. října roku 2024 a v tento 302. den roku je tu po týdnu další monitor. 28. říjen je významným dnem v historii v podstatě tří států Československa, České republiky a Slovenska. Protože 28. října 1918 byl v Praze vyhlášen samostatný československý stát. K tomuto výročí se ale dostaneme za chvíli, protože dnes začneme jako obvykle. V tento den samozřejmě kromě státního svátku slaví své meniny někteří z nás. Ku příkladu Juda, který nosí jméno hebrejského původu. Podíváme-li se na něj pohledem horoskopu, pak zjistíme, že významem je to inteligentní a schopný muž, jehož získané vzdělání velmi ovlivní jeho kariérní zestup. Dařit se mu bude zejména v obchodní sféře. Bývá poněkud roztěkaný a nesoustředěný, ale pravidelné cvičení jógy nebo meditace jeho mysl sklidní. Ačkoliv je velkým romantikem, láska se mu vyhýbá. Pokud najde tu pravou, jeho lásky plný a starostlivý přístup mu pomůže udržovat romantickou jiskru. A jeho osobním číslem je devět. Ovšem je třeba konstatovat, že toto jméno není mezi zrovna oblíbenými, nep má být až 3626, co se týká popularity, protože judů je prý u nás pouho pouhých osm. Ale věřte těm dnešním statistikám. V civilním kalendáři toto jméno není. V katolickém připadá svátek právě na dnešní den 28. října spolu s Tadeášem a o něm je následující. Tady můžeme konstatovat, že jméno Tadeáš je pozoruhodným jménem. V několik výkladových teorií nositelí jména přisuzuje mnoho ušlechtilých vlastností. Muž jménem Tadeáš může být chytrý, sečtělý, manuálně zručný, ale také odvážný, může se řídit svým srdcem a být přímo darem od Boha. Navíc nemá ženský protějšek. Kromě toho předešlého můžeme říci, že jméno Tadeáš nemá zcela jasný původ. Obvykle se skládá z hebrejského slova Tadaj s významem rozumný, chytrý, šikovný nebo smělý či odvážný. Tak by asi zněl i výklad jména Tadeáš. Jméno však bývá spojováno i s arabským jménem Tady, které znamená prsa, hruď, po případě srdce. Další výkladová teorie jméno vysvětluje jako boží dar či chvála Boha. Jméno by pak pocházelo z řečtiny a bylo by odvozeno od jména Theodoros, česky Theodor. Tak si vyberte, co je s vám libo. Fantazii se meze nekladou. Tadeášů je u nás výrazně více, asi tak 430krát, 3452. Jsou tedy na onom pomyslném žebříčku popularity na 105. místě. No a do třetice tu mám jméno Alfred. To je pro změnu mužské jméno anglického původu, vykládá se jako moudrý rádce. Jeho ženskou variantou je jméno Alfreda. Další varianty mohou být Elfreda či Elfrida. A spousta dalších velmi podobných variant. A pokud vám ta jména znějí poněkud povědomě, tak se nemýlíte. Jelikož jméno znamená moudrý rádce, tak elfové jsou považováni za velmi mocné kouzelné bytosti, které jsou čas od času příčinou záhadných a nevysvětlitelných chorob, ale též proroctví a vizí. Magická elfí kouzla mají vliv na smrtelníka a anglosaští šlechtici ve středověku chtěli spojit tuto sílu se jmény svých dětí. Tak už víte, co vám toto jméno evokuje? Alfédů je u nás opět prý 751 a tudíž jsou na tom už zmiňovaném žebříčku popularity na místě 444. Jsou tedy na tom lépe než judové, ale hůře než tadeášové. Tak to bychom měli informace ke jménu dnešních oslavenců, kterým samozřejmě přejeme vše nejlepší, a k tomu ještě dodám, že v socialistickém kalendáři bylo k tomuto dni uvedeno. Vyhlášení samostatnosti Čechů a Slováků v roce 1918. Potom den znárodnění v roce 1945, přičemž se jednalo o významný den Československé socialistické republiky. No, a ještě tu schválení zákona o Československé federaci, a to z roku 1968. Tak to bychom dnes měli vše ke jménům a významným dnům, a pojďme se podívat malým historickým okénkem do minulosti. 28. října roku 1424 husité dobili Mohelnici. 28. října 1453. Ladislav Pohrobek byl korunován českým králem. V době korunovace mu bylo pouhých 13 let. A 28. října 1492 přistál Krištof Kolumbus na Kubě. V roce 1628, 28. října, v La Rochelle byla podepsána kapitulace této významné bašty igenotů ve Francii kardinál Richelieu spolu s královskými vojsky obsadil město a tím nastal konec vojenské hrozby i genotů pro království. 28. října 1693 se narodil hudební skladatel Šimon Brixy. A o 190 let později, v roce 1883, se narodil československý legionář a generál ruského původu Sergej Vojcechovský. V roce 1886, 28. října, byla slavnostně odhalena socha svobody na ostrově Liberty Island v New Yorku. Jednalo se o dar Francie spojeným státům. Kdyby tak ta chudinka věděla, v jaké že to zemi se ocitne, respektive kam až to ta země dokáčí. O roku 1918 jsem se už zmiňoval, tak jen krátce, abychom dodrželi zavedenou chronologii, kdep něco víc bude následovat po úvodu. To roku 28. října byl v Praze vyhlášen samostatný československý stát. A téhož dne vznikla československá tisková kancelář. No a ten týžden Polsko obsadilo okrajová území Pruského Sleska. 28. října 1919 přehlasoval Kongres Spojených států prezidentské veto a začala prohybice. O tři roky později, 28. října 1922, Benito Mussolini uchopil moc v Itálii při tzv. pochodu na Řím. A o rok později, 28. října 1923, československé státní aerolinie uskutečnili svůj první let symbolický oblet pražského letiště. 28. října 1928 byl otevřen sociální ústav Masarykovi domovy, dnes je to Tomajerova nemocnice v Praze. A 28. října 1939 v řadě měst protektorátu Čechy a Morava proběhly protiněmecké demonstrace. V Praze byl při nich smrtelně zraněn medik Jan Opletal a dělník Václav Sedláček. No a o rok později, 28. října 1940, v průběhu druhé světové války, Itálie vstoupila do války s Řeckem. V Řecku od té doby slaví svátek Den Ochy, den, kdy řekli Italům ne na výzvu k dobrovolné kapitulaci. 28. října 1945 byl doktor Edward Beneš potvrzen ve funkci prezidenta a bylo vyhlášeno znárodnění bank a většiny průmyslu. Na památku této události byl 28. říjen 1952 až 1987, slaven jako Den znárodnění, ale to už jsem říkal. 28. října 1988. Byl rozhodnutím vlády tento významný den opět prohlášen státním svátkem. V Praze a dalších místech republiky se konala schromáždění na počest 70. výročí vzniku Československa. Ve směs vyzněla odmítavě ke komunistickému režimu. 28. října 1989 se na Václavském náměstí v Praze uskutečnila spontánní demonstrace několika tisíc osob k výročí vzniku republiky a za dodržování lidských práv. No a 28. října 2020 v zahradě Kinských v Praze vyhořel dřevěný kostel svatého archanděla Michaela. Významná to kulturní památka. Tak touto nepříliš pěknou zprávou uzavřeme naše malé historické okénko a podíváme se na pranostiky pro tento den. Těch jsem dnes napočítal 15. Tak zase jako obvykle jen tři. První, Šimona a Judy, kožich sneste z půdy. Ta druhá, na Šimona a Judy leze zima z bůdy a nemáli moci, přijde na vše svaté v noci to je 1. listopadu. No a ta třetí, Šimona a Judy byče schovejte, kije řezejte, rukavice vyndejte. Zkrátka a dobře, všechny ty pranostiky oznamují příchod zimy a tak ještě přidám něco o teplotních rekordech pro tento den. V roce 1866 rtuť teploměrů slezla na minus 5,1 stupně, Ovšem, před 11 lety, v roce 2013, vylezla na 23,2 stupně. No a průměr, který je ovšem sledován až od roku 1961, což pravidelní posluchači monitoru zajisté ví, je počítán na celých 8 stupňů Celsia. Tím jsme se ocitli na samém konci dnešního úvodu a monitor by se mohl vydat na svou pravidelnou pouť mediálním prostorem, leč putování dnešního monitoru bude mít poněkud odlišný začátek oproti zvyklostem. To proto, že dnes je 106. výročí, státní svátek, ke kterému se vztahuje vznik Československé republiky, která již neexistuje, leč třeba si jí a zejména její vznik připomínat jako obnovení české státnosti. Tak nahlédněme do historie a začněme ve druhé dekádě 20. století. Během Velké války, jak se říkalo první světové válce, prosazoval český exil v čele s bývalým říšským poslancem Tomášem Garikem Masarykem, francouzským generálem Milanem Rastislavem Štefánikem a diplomatem Edwardem Benešem u mocí dohody vznik samostatného státu Čechů a Slováků územní spojení bývalých zemí Koruny České a Horních Uher. Dne 14. listopadu 1915 v Paříži formulovali své úsilí o vznik samostatného československého státu v prohlášení Českého komitétu zahraničního. Jeho členy byli zástupci zahraniční sekce poslanci Řížské rady Tomáš Garik Masaryk a Josef Dyrich a dále za spolky v Rusku Bohumil Čermák, za Národní združení v Čikégu dr. Ludvík Fischer, Karel Pergner a Emanuel Voska a za Výbor české kolonie a českých dobrovolníků v Paříži František Kupka, za Československý socialistický spolek Rovnost v Paříži Antonín Veselý a za České konání v Anglii Jan Síkora a František Kopecký. No a konečně za redakci Čechoslováka v Petrohradě Bohdan Pavlů. Akcím za prosazení vzniku a uznání samostatného Československa také napomáhaly různé krajanské sbírky a především vznik československých legií. Československé legie byly původně vytvořené z Čechů žijících v Rusku. Dne 28. září 1914 vznikla česká družina, která měla být příkladem, ke vstupu do carské armády také dalším slovanským menšinám v Rusku a posléze byla doplněná o válečné zajace, kteří odmítali zůstat v zajateckých táborech a dobrovolně se rozhodli stoupit do československého vojska a bojovat proti Rakousku, Uhersku a Německu. I přesto, že jim v případě zajetí hrozil té smrti za velezadu. Riziko zajetí se zvýšilo i tím, že českoslovenští legionáři byli povětšinou nasazeni do první linie boju. Jejich vojenské úspěchy, ku příkladu Uzborova, Bachmače či Kazaně, zvýšily povědomí o nespokojenosti českého a slovenského národa. V legiích bylo kolem 100 tisíc Čechů a kolem 5,5 tisíce Slováků. Československé legie převzaly úlohu československého vojska, Armády dosud neexistujícího státu. Složit vojsko z původních válečných zajaců bylo velmi problematické, neboť kromě jiného tím došlo k porušení předchozí přísahy. Vždyť se v podstatě jednalo o podané Rakouska, které v případě zajetí čekala i poprava za velezradu, což se projevilo později, a proto TG Masaryk zajistil ještě před odjezdem z Ruska v únoru 1918. Aby byly Československé legie v Rusku součástí francouzské armády. V roce 1917 kritizovali domácí spisovatelé činnost českých poslanců, respektive nečinnost českých poslanců v Řížské radě s veřejněním veřejného prohlášení Manifest českých spisovatelů. Společný postup o samostatnění doma i v zahraničí byl zahájen na počátku ledna 1918 kdy domácí politici vydali tří královou deklaraci. Tento dokument reagoval na zdánlivě bezvýznamné jednání o separátní míru s Ruskem, na které nebyli pozváni zástupci národů Rakouska-Uherska. Deklarace obsahovala požadavek samozprávy. 8. ledna 1918 bylo vyhlášeno 14 bodů prezidenta Spojených států Woodrowa Wilsona. Toto prohlášení ještě negarantovalo vznik samostatného státu, pouze požadovalo autonomii pro rakousko-uherské národy. Je třeba upozornit na to, že garance samostatnosti přišla až z odpovědí prezidenta Vilzna na nabídku rakouského císaře a uherského krále Karla I. ze dne 16. října 1918. Masaryk dosáhl v průběhu roku 1918 příslibu uznání nezávislosti od hlavních západních mocností dohody. V Paříži ustanovil prozatímní československou vládu. Mezitím se politické strany na domácím českém území dohodly na vytvoření Národního výboru československého, který měl připravovat převzetí moci. Již v průběhu roku 1918 byl budoucí československý stát mezinárodně přijat. Československé legie byly de facto uznány za spojeneckou armádu. Československou národní radu uznala za základ budoucí československé vlády 29. června Francie a poté 9. srpna Velká Británie. A po ní v poměrně rychlém sledu následovaly Spojené státy americké, Japonsko a Itálie. Pro zatímní československou vládu, ustavenou dne 14. října 1918 v čele s předsedou Tomášem Garikem Masarykem v čele, uznali od 15. října 1918 do 24. listopadu 1918 Francie, Spojené království, Srbsko, Itálie, Kuba, Spojené státy americké a Belgie. Uznání dalších spojeneckých států následovalo. Československo se tak dostalo do zcela výjimečné pozice, jelikož se stalo jediným nástupnickým státem Rakouska-Uherska, jehož budoucí existenci spojenci uznali ještě před konáním Pařížské mírové konference v roce 1919. 17. října bylo TG Masarykem zasláno prezidentu Vilznovi prohlášení nezávislosti československého národa. Tento text byl později označen a je znám jako Washingtonská deklarace. 20. října ve 3 hodiny odpoledne byla americkým velvyslanstvím v Paříži úředně Benešovi sdělena odpověď prezidenta Vilzna rakousko-uherské vládě, tedy, že mír bude jen za podmínky uznání samostatnosti Čechoslováků a jeho slovanů. 22. října se sešel císař Karel I. s místo předsedou Národního výboru Československého Václavem Klofáčem a žádal ho, aby se následující události obešly bez krve prolití. Také velení pražské vojenské posádky souhlasilo, že nebude klást událostem žádný odpor a úloha vojska se omezí pouze na udržení pořádku. 25. října jednali Maďaři s Milanem Hodžou a dalšími slovenskými politiky a nabídli vytvoření zvláštního slovenského ministerstva. 26. října byla ve Spojených státech podepsána Filadelská dohoda mezi Tomášem Garikem Masarykem a předsedou Americké národní rady Uhro-Rusínů Grigoriem Žadkovičem o připojení území budoucí podkarpatské Rusy k Československu. 26. října také císař Karel I. vypověděl spojenectví s Německem a 27. října Rakousko-Uhersko notou ministra zahraničí Andrášiho přijalo podmínky prezidenta Vilzna pro jednání o příměří. 28. října 1918 Zahájila v Ženevě delegace Národního výboru vedená Karlem Kramářem jednání s představitelem protirakouského zahraničního odboje Edwardem Benešem o vytvoření a podobě samostatného československého státu. Mimo jiné dospěli k dohodě, že nový stát bude republikou, prezidentem se stane Masaryk a Kramář bude předsedou vlády. Téhož dne kolem deváté hodiny raní se vydali Antonín Švehla a František Soukup jménem Národního výboru převzít válečný obilní ústav v Praze, aby zabránili odvozu obilí na frontu a nechali zaměstnance ústavu přísahat věrnost nově vznikajícímu státu. Poté se rozšířila zpráva o uznání podmínek míru Rakousko-Uherském. Podmínky obsahovaly i uznání autonomie národů Rakousko-Uherska, které si lid vyložil jako uznání nezávislosti. Tato zpráva se stala impulzem k živelným demonstracím, při níž lid jásal v ulicích a ničil symboly Rakouska-Uherska. Na Václavském náměstí u pomníku svatého Václava promluvil k davům kněz Izidor Zahradník a vyhlásil samostatný československý stát. Večer 28. října vydal Národní výbor první zákon a zákon o zřízení samostatného státu Československého a poté bylo ještě zveřejněno provolání Národního výboru Lide Československý, tvůj odvěký sen se stal skutkem. Pod oběma dokumenty byly podepsáni Antonín Švehla, Alois Rašín, Jiří Stříbrný, Vavro Šrobár a František Soukup, později zvaní muži 28. října. Ten týžden byli do Národního výboru přibráni ještě čtyři zástupci. Zástupci Němců a Maďarů přizváni nebyli. 29. října jednal Národní výbor s českým místodržitelem Maxem Kudenhoem o převzetí moci. Výsledkem byl kompromis, když se Národní výbor přihlásil k prozatímnímu zřízení veřejné zprávy. Na večer se Pražské vojenské velitelství pokusilo vyprovokovat s Národním výborem střetnutí. Téhož dne se němečtí poslanci usnesli vydělit ze severního pohraničí Čech provincií německé Čechy. Deutschbemen a začlenit ji jako autonomní jednotku do příštího německého Rakouska. Ve dnech 29. a 30. října se konstituovala Československá státní moc v Brně, Plzni, Ostravě, Olomouci, Hradce Králové, v Pardubicích a na dalších místech. Německý generální konzul v Praze a hlavní reprezentant německé vlády v českých zemích v dané době, Fritz Gepsátl ve stejný den blahopřál Národnímu výboru k revoluci a přál si co nejrychlejší navázání diplomatických vztahů se vznikajícím Československem. Jeho hlavním cílem bylo zajištění bezpečnosti německých občanů, kteří v té době pobývali na území českých zemí. 30. říjen byl závěrečným dnem Pražského převratu. Rakouské vojenské velitelství kapitulovalo před Národním výborem, protože maďarští a rumunští vojáci odmítli bojovat. Téhož dne se v turčanském svetém Martinu sjelo 200 politických vůdců Slovenska, přijali Martinskou deklaraci a na jejím základě se Slovensko připojilo k českým zemím a ustanovili 20 členů Slovenskou národní radu jako výkonný orgán, v čele s předsedou Slovenské národní strany Matúšem Dulou. Deklarace byla přijata bez hlasování, tedy pouhým hlasitým souhlasem vůdců Slovenska. Tímto aktem se zřekly uherské nadvlády a Rakousku odepřeli právo mluvit jménem slovenského národa. Tím dnešní exkurs k 28. říjnu a vzniku republiky dnes ukončíme. 30. říjnem samozřejmě vše, co se týká vzniku Československa, neskončilo. Ovšem materiál k vzestupům a pádům Československa je natolik rozsáhlý, že do formátu monitoru jej nelze vložit. Takže o tom, co následovalo v letech příštích a vlastně až do dneška, snad někdy příště. Už jen dodám, že hranici mezi Československem a Německem určila Verzajská smlouva z 28. června 1919, ve které Německo uznávalo nezávislost Československa, odstupovalo mu jižní část hornosleského okresu Rativoř, to je Zdlučínsko, a zavazovalo se mu poskytnout na dobu 99 let svobodná pásma v přístavech Hamburg a Štětín. V článku 86 se Československo zavázalo přijmout v budoucnosti případná opatření, která by vítězné mocnosti udělali k ochraně menšin na jeho území. Hranici mezi Československem a Rakouskem určila Sanžménská smlouva z 10. září 1919. Touto smlouvou byl formálně uznán z nich Svrchované Československé republiky. Rakousko uznávalo nezávislost a územní nedotknutelnost Československé republiky, zříkalo se územních nároků vůči Československu a odstupovalo Československu dolnorakouská území Vitorasko, Valticko a Dýský trůhelník. Hranice s Maďarskem byla určena Trianonskou smlouvou 4. června 1920. O Těšínsku, Oravě a Spiši Rozhodla rada vyslanců 28. července 1920. Celá hranice Československa byla zdokumentována 10. srpna 1920 severeskou smlouvou, která však nebyla ratifikována. Československo tak nakonec dědilo 21% území zaniklého Rakousko-Uherska a žilo na něm 25% obyvatel této zaniklé monarchie. 29. února 1920 schválilo Národní schromáždění ústavu, která formálně prohlásila Československo za demokratickou republiku, v jejím čele stojí prezident. Zákonodárnou moc vykonávalo Národní schromáždění, skládající se z poslanecké sněmovny a ze senátu. Tolik tedy zkráceně k výročí vzniku Československa a datu 28. října. Já ovšem ještě přidám něco navíc, a to přímo k oslavám tohoto výročí. K oslavám výročí 28. října se tradičně úzce váže udělování státních cen prezidentem republiky. Letos po druhé je bude předávat státní prezident Petr Pavel důvěrně zvaný generalisimus Pepa. Mnozí se diví a nejde jim na rozum, proč si k rozvědčíkovi sedícímu toho času v sídle českých králů v loni došli pro vyznamenání různí odpůrci komunismu, dizidenti a chartisté, ať už byl jejich motiv odporu jakýkoli. Ale co si budeme povídat? Když se Venda první mohl obklopit tlupou komunistů, estebáků a jiných převlečených, překabátěných bolševiků a spolu s některými chartisty začali budovat tu správnou demokracii, proč by si ke zreformovanému komunistickému špionovi, co je tak hezký a jezdí na Harley, a navíc si to soudruh už odpracoval, nep pochopil, která že to linie zvítězila, a tudíž zaujal ten správný, vlastně nejsprávnější postoj, nemohli jako minule dojít pro bílé holva Pidhart, Richecký a Schwarzenberg, a pro řád Tomáše Garika Masarika první třídy Tomáš Halík a Zdena Mašínová mladší. Ano, ta od těch hrdinů, co umí podříznout člověka v bezvědomí. Padouch nebo hrdina, vždyť jsme jedna rodina. Doufám, že letos zase uvidíme oslavné tanečky komunistobyjce Svěráka, který při té slávě nebude určitě chybět. A při této příležitosti spatříme další vyznamenané nové progresivně zelené jedince, kterým navíc upřímně a dojatě potřese pravicí soudružka politručka, aby si odpracovala nově přidělený tabulkový plat. Je mi upřímně líto těch, kteří skutečně něčeho dosáhli, něco významného pro společnost udělali. Vědci počínaje a konče třeba hasiči či záchranáři, kteří tomuhle divadlu budou dělat stafáž. A pozor, nejrovnější mezi rovnými, nebo že by nejkřivější mezi křivými, přichází. Tak nezapomeňte, už za chvíli. V osm to začíná a česká televize bude u toho. Když už jsem byl u výročí 28. října 1918, pak si ještě dovolím upozornit na výročí o dva dny dříve, tedy 26. října, leč až v roce 1949. Ostatně ono vše se vším souvisí. Toho dne začala v Československu v Rostokách u Prahy, výroba penicilínu. Hlavní roli ve vývoji československého penicilínu se hrála farmaceutická firma Benjamin Fragner v Dolních Měcholupech, kde se skupině českých vědců podařilo ve válečných podmínkách izolovat pod označením mycoin BF510 pevný český penicilín. Vývoj výroby penicilínu nezastavili ani změny politických poměrů v Československu a na jaře 1949 byly vyrobeny první zkušební vzorky léku. V říjnu byla potom odstartována regulérní výroba prvním ředitelem závodu nazvaného penicilínová výroba a mezi lidmi známého spíše jako penicilínka se stal Miloš Herold. Díky vlastnímu vývoji a rozšíření kapacit byla produkce v Rostokách od 50. let rozšířena o další farmaceutické produkty a výroba penicilínu se přesunula do obce Slovenská Lubča nedaleko Banské Bystrice. V roce 1966 se součily dva subjekty, které vznikly reorganizací v uvozovkách penicilínky a byl založen výzkumný ústav antibiotik a biotransformací, který jako akciová společnost VUAB Pharma stále sídlí v budově bývalé továrny na penicilín. Na tradici československé výroby penicilínu pak navazuje ATB Farma, dříve Biotika ve slovenské Lubči. Podnik založený v roce 1953 býval součástí koncernu Spofa, který združoval všechny farmaceutické podniky v Československu. Inu penicilín, byť továrně v Rostokách se nadále říká penicilínka, se u nás už dlouho nevyrábí. A že jeho nedostatek? No bože, nejsme v tom přece sami a můžeme ho dovést, že? Nebo že by ne? Hlavně, že se v posledních letech stále častěji hovoří o možnosti obnovit v České republice výrobu penicilínu, ale i dalších základních surovin pro nejrozšířenější léčiva. Česká republika se totiž potýká s občasnými, spíše se dá říci, stále častějšími a déle trvajícími výpadky některých léků, počínaje těmi proti bolesti nebo horečkám přes antibiotika až například po léky pro astmatiky nebo proti rakovině. A je to stejné v celé Evropě. Jen se občas stane, že ty v uvozovkách více demokratické země, některá ta léčivá těm v uvozovkách méně demokratickým, prostě ukradnou. Tak tak, vývoj nezastavíš. A pindy o tom, že základní problém spočívá v tom, že evropské státy v posledních desetiletích přestali vyrábět základní suroviny, které se nyní výrazně laciněji produkují v Asii prostě nemůže obstát. Zvláště když si uvědomíme, že za tím přesunutím výroby do Ázie stojí nenažranost farmaceutických firm. A ať mi nikdo nevykládá, že ti dnešní kvazidemokratičtí politici, co jsou už léta u moci, za to nemohou. Nejenže mohou, ale oni to svým jednáním ještě umocňují. Ten proklínaný minulý režim skutečně nestál za nic a nezasloužil si fungovat dál ale alespoň dokázal uspokojit ty nejzákladnější potřeby obyvatelstva z vlastních zdrojů dokáže totéž ten současný je opravdu lepší než ten minulý no samozřejmě že je protože už u nás nejsou fronty na banány a naši političtí představitelé umí výrazně lépe lézt do zadku Bruselu a Washingtonu než totéž uměli jejich předchůdci vůči Moskvě asi tam mají lepší žebříky. Tím bychom mohli pro dnešek skončit s výročími a monitor se bude moci konečně věnovat tomu, čemu se věnuje obvykle, to je putování v mediálním prostoru a začneme komentářem Jana Kellera. Jak luštit fialovi signály Premiér Petr Fiala vystoupil s prohlášením, podle něhož se Evropa musí už konečně probudit. K tomu dodal, že se mu chce věřit, že ještě není příliš pozdě. Podle jeho slov na probuzení Evropy odhodlaně zapracuje Česká republika, tedy přesněji její vláda. Proč musí Evropu probudit právě náš premiér? Protože jiní evropští lídři si na rozdíl od něj příliš pomalu uvědomují, že nastal čas vrátit se na cestu prosperity a bezpečí. Především je třeba Brusel popohnat k reformě asilové a migrační politiky. V níž zůstal stát na půli cesty. Tady se musí hodně přitvrdit a pan premiér ví, jak na to. Zároveň je třeba Evropu naučit, jak se dělá prosperita. Klíčová bude záchrana automobilového průmyslu, revize příliš vysokých očekávání ohledně elektromobility rozjetí nových jaderných elektráren a vůbec zvýšení konkurenceschopnosti. Prostě všechno to, co Česko umí a v čem může jít ostatním zemím příkladem. Časem snad i další evropští lídři pochopí, že změnit se toho musí mnohem více, věří pan premiér. Bude muset být zrevidován systém emisních povolenek a nějak se musí vyřešit skandálně vysoké ceny energií, které trápí průmysl i domácnosti, dodává Petr Fiala zasvěceně. Podle jeho slov bude možná dokonce nutno přehodnotit, zda celý systém povolenek vůbec dává smysl. V této souvislosti podrobil zásadní kritice balíček Fit455, který podle něj představuje jen zbytečná omezení a překážky pro další rozvoj evropského průmyslu. Pro některé to může znít neuvěřitelně, ale Evropu hodlá probouzet přesně ten týž Petr Fiala, který po ukončení našeho předsednictví na tiskové konferenci dne 3. ledna loňského roku vypočítával své úspěchy. Mimo jiné přitom jmenovitě uvedl schválení všech klimatických částí balíčku FIT 455. Tehdejší minister pro evropské záležitosti Mikuláš Beck mu dal plně za pravdu, když konstatoval, přiměli jsme naše partnery ke schodě i tam, kde se to zdálo nemožné. Dostává se nám velkého uznání od našich partnerů z členských zemí, ale i od institucí Evropské unie. Českému předsednictví se podařilo posunout vnímání o České republice. V Evropské unii jsme nyní považováni za zemi, která hraje aktivní roli v centru evropského dění. Neuplynuli ani dva roky a Evropu je nutno už zase probouzet. Ukázalo se totiž, že mnozí evropští lídři předloni vůbec nepochopili, že Česká republika má zcela zásadní výhrady k tomu, co během svého předsednictví tak iniciativně prosazovala. Pakt o azylu a migraci za ním stála, si představuje zcela jinak, než jak se v paktu praví. V politice Green Dealu, za kterou horovala, ve skutečnosti spatřuje více nebezpečí a rizik než kladů a přínosů. Všechny ty povolenky a poukázky, za které se s takovým důrazem byla, by nejradši odmítla. Ceny energií, v níž hraje česko-evropský primát, by se v případě, že by to záleželo na nás, snížily o tolik, že americký i čínský průmysl by rázem ztratil svoji konkurenceschopnost. Nyní se tedy ukazuje, že problémem Evropy je setrvačnost a těžkopádnost myšlení některých lídrů, neochota celých zemí následovat českého příkladu a až zarážející nejednotnost v pohledu na to, co nás všechny posune dále na cestě prosperity a bezpečí. Kdo umí dešifrovat fialové signály, Věděl tohle všechno už před dvěma lety, jak jinak si vysvětlit klíčovou pasáž z tehdejší tiskové konference pana premiéra. Zněla doslova takto. Na složité situaci, které Evropská unie musí čelit, se České republice v čele Rady EU nepochybně podařilo udržet jednotu mezi členskými státy i v těch nejsložitějších otázkách. Na Jana Kellera se nedá navázat jinak, než komentářem Petra Saka. Ve čtvrtek 24. října poledni jsem se v televizi díval na interpelace poslanců na premiéra Petra Fialu. S interpelací zabývající se analýzou natality v souvislosti s vakcinací proti covidu vystoupil poslanec doktor Vladimír Zlínský. Úrovní reakce Petra Fialy jsem byl tak šokován, že jsem měl potřebu napsat toto zamyšlení. Hlavní argument Petra Fialy byl, že je sociální vědec. Položme si tedy otázku, kdo je vědec. V naší společnosti se pojem vědec používá ve dvojím významu. První Prvoplánový říká, že vědec je ten, kdo má vědecko-pedagogickou hodnost docent či profesor, je tabulkově zařazen na vědeckou pozici či zastává funkci v akademické obci. Je v podstatě jedno, jaké má intelektuální kvality a gnozeologické kompetence. Pro danou pozici jsou klíčová formální byrokratická kritéria. Je běžné ale skryté, že se dotyčný podepíše pod cizí práce. Či se připíše jako spoluautor? Jeho výstupy směřují ne k novým poznatkům, ale k potvrzení establishmentového narrativu. Významnou roli hraje také sociální kapitál takového vědce. Tito vědci soustavně byrokratizují a formalizují vědu a odvádějí ji od její vlastní podstaty. To je odpoznávání. Druhé pojetí vědce není vázáno na formální kritéria, ale je spojeno s osvojením a využíváním vědecké metodologie, propojené s relevantní teorií. Aktivním využíváním vědecké metodologie dospívá k novým originálním poznatkům, které často zbuzují nevoli v konformní části akademické obce, tvořené do značné míry vědci prvého typu. V normálním a ideálním akademickém prostředí jsou obě pojetí vědce v souladu. S ideologie, propagandy, politiky a klientelismu dochází k rozevírání obou rovin vědce. V poslední době je to stále patrnější, zvláště u reprezentantů brněnské akademické obce. Učebnicovým příkladem je totiž Danuše Nerudová, která by normálně nemohla získat ani vysokoškolský diplom natož získat profesuru a pozici rektora. Petrfiala získal vědecko pedagogickou hodnost v oboru, který nevystudoval, a je v něm tedy amatér a diletant, což se plně projevilo v jeho reakci na interpelaci doktora Vladimíra Zlínského. Podstatou interpelace bylo srovnání na oficiálních statistických datech. Ústavu zdravotnických informací a statistiky natality žen, které nebyly očkovány vakcínou proti covidu a natalitou očkovaných žen. Matematicko-statistickou analýzu prováděl RNDR Tomáš First PHD, který vystudoval matematické modelování na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy a nyní pracuje na Univerzitě Palackého v Olomouci na katedře matematické analýzy a aplikací matematiky. Výsledky ukázaly významně nižší natalitu očkovaných žen. Samozřejmě je možné nesouhlasit a je v pořádku jakýkoliv poznatek podrobit kritické analýze. Ovšem, způsob nesouhlasu a kritiky Petra Fiali ukázal jednoznačně, že není vědec, protože žádný skutečný vědec by neargumentoval tak jako on. V uvedeném úkolu šlo o korelační analýzu na velkém souboru dat mezi dvěma proměnými – očkování a porod. Výsledky by teoreticko-metodologicky bylo možné napadnout případnou falešnou korelací. Tímto statisticko-metodologickým problémem jsem se zabýval v článku Falešná korelace v průzkumech veřejného mínění. Problém spočívá v tom, že za zdánlivě příčinou proměnou je skrytá skutečná příčiná proměna. V průzkumech veřejného mínění se tvrdošíně opakuje, že vysokoškolský vzdělání preferují. To by platilo, kdyby vysokoškolské vzdělání bylo rozloženo rovnoměrně ve všech věkových skupinách. Ve skutečnosti do poloviny 90. let na vysoké školy postupovalo 9 z populačního ročníku a v novém tisíciletí to bylo již 60 Vysokoškolské vzdělání je tak v populaci distribuováno silně podle věku a za zdánlivě příčinou proměnou vzdělání se skrývá skutečná příčina proměná věk. To je ale jeden z nástrojů, jak z průzkumu udělat nástroj manipulace. Petr Fiala poznatku oponoval úsměšky proklamacemi, že je sociální vědec a moudrým výrokem, že je třeba to vidět v souvislosti a že snižování natality je trend vůbec nepochopil, že ten snižování natality a korelace mezi dvěma znaky jsou dva různé jevy. Jeho vystoupení prokázalo, že není schopen pochopit odborný text a relevantně na něj reagovat. Zde by platilo úsloví, pokud nemáš co smysluplného říci, tak mlč. A nebo také, kdyby zbýval mlčel, tak bys mohl zůstat filozofem. No, a od nejlepšího premiéra v Evropě a přilehlých galaxiích přejdeme plynule k našemu školství. Je tu komentář Štěpána Chába: Udělat ze školy Netflix. Dítě nejde vyjmout z výuky o LGBT jen kvůli nesouhlasu rodičů, píšou novinky. Ministerstvo. Pro Netflixové ideologie a přeskoky přes kladinu se vyjádřilo k iniciativě rodičů, kteří nesouhlasí s tím, aby škola jejich dětem předávala výuku o LGBT komunitě. Důvod je jednoduchý. Neznamená to, že jsou až psychopaticky homofóbní, ale protože se obávají, že škola přebírá roli školícího centra z neziskovek typu smefér. Bojí se jediného, že škola začne dětem nabízet LGBT řešení jako jednu z možností jejich problémů, jak můžeme vidět na západě, ale často už i u nás. Až děsivě komická nebo komicky děsivá byla odpověď na to, co se do škol vůbec LGBT ideologie dostává. Nelze zaměňovat podávání objektivních informací o jakémkoliv tématu které je v souladu s rámcovým vzdělávacím programem za vnucování ideologie či konkrétních postojů, řekla novinkám Tereza Fojtová, mluvčí ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. A teď je tu zásadní otázka. Rámcové vzdělávací programy se mají od příštího školního roku změnit pro vybrané školy, od roku 2027 pro všechny. Součástí změn je i velký akcent na LGBT ideologii nebo genderovou ideologii. Pokud se součástí rámcového vzdělávacího programu stane ideologie, jsou to stále objektivní informace. Není to už ideologický diktát. Na novinkách se pak odehrála další komická odpověď odpovědných. Pokud má rodič za to, že je výuka v rozporu s legislativou, může se s podnětem obrátit na Českou školní inspekci, řekla Severu Fojtová. Zatím se na nás tímto tématem nikdo neobrátil. Řekl Severu ústřední školní inspektor Tomáš zatloukal. Jak by ovšem mohl, když se nové ideologie začnou legalizovat? Není co napadnout. Odpovědí je a bude, stojí to tak v rámcových vzdělávacích programech nařízených ministerstvem pro Netflixové skopičiny s dětmi. Dovolím si ještě jednu citaci z neziskové organizace SOFA, kterou zpočátku finančně podporovala Sorosova Open Society Foundation. V roce 2019 se k tomu neziskovka ve své výroční zprávě hrdě hlásila. V roce 2022 už sponzory ve výroční zprávě najít nešlo a u jejíhož založení stála nynější vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková Laurenčíková. Čím více budeme tato témata tabuizovat, tím spíše kolem nich budou panovat mýty a předsudky, řekla novinkám k tématu Lenka Felcmanová, předsedkyně neziskové organizace SOFA. Mýty a předsudky? Vždyť právě ty se stávají s novým rámcovým vzdělávacím programem součástí výuky. Viděl jsem rozhovor s Danielem Blekem na XTV. V osmnácti přeoperovaný na ženu, o pár let později přeoperovaný zpět na muže. Jeho popis aktivistické společnosti, která mu nedala žádné mantinely a vlastně ho přes jeho mladiství zmatek dovedla až k nevratnému pohlavnímu zmrzačení byl děsivý. A přesně takovou společnost my si změnou rámcových vzdělávacích programů chceme vychovat a vybudovat. Vychovat si společnost, kde bude kritický hlas označovaný automaticky za transfobní a nenávistný, který se bude zpočátku upozadovat, nálepkovat, nakonec kriminalizovat. Přitom v Danielovi Blekovi vidíme, kam může taková společnost zajít. Zničit mladého člověka. Protože ve společnosti se vybuduje strach nesouhlasit. Nebo se bude učit i o něm a tisících jemu podobných. Ukáží se fotky pohlavních orgánů po tranzici. Bude se mluvit o detranzici, tedy návratu ke svému pohlavnímu rodu, ale už ne k samotnému pohlaví, které zůstane doživotně zmrzačené. Pokud se bude mluvit jen o právech, nikoli o následcích, nedostane se totiž dětem objektivních informací, jak pravila mluvčí Fojtová. Budou se vyprávět pohádky, bude se vyučovat ideologie. Potkal jsem na konci září jednoho učitele ze střední školy. Sedím si v parku, pokukuju po vůkolním průvanu a najednou stojí přede mnou. Nejdřív pár otázek, jak se máš, co děláš jak kde život, a pak spustil o tématu, které ho očividně tížilo. Má ve škole čím dál víc dětí, které se představují zájmenem opačného pohlaví, nechávají si říkat oni, Tři tam pak podstupují hormonální léčbu. Ten učitel, mimo jiné výchovní poradce, z toho byl očividně vyplašený. Mluvil o tom, že zažil při svém studiu střední školy 90. léta, kdy bylo u holek módní hladovět prakticky k smrti, kost a kůže. Byl to trend anorektiček a bulimiček, módní vlna. Učitel se mi svěřil s obavami, že i tohle je jen módní trend a zase seplí dopadá hlavně na dívky. Jenže popisoval dál. Prý od letošního září tam má holku. No dobře, nově kluka. Ve třetíku. V prváku i druháku holka. No holka jako lusk. Moc hezká, chytrá, milá, trochu pometlo. Měla své libůstky v tom, že se ozlášňovala klučičím zájmenem, stříhala se na ješka. Ale, řekl mi učitel, od září už je v hormonální léčbě, a půjde na přeoperování pohlaví. Zdě jsem v očích mi řekl, ale ona není kluk prostě není. Mluví s ní, zná jí a má obrovské pochyby. Přičemž je nutno podotknout, že to není žádná konzerva zapšklá. Moderní učitel duševně mladý, jenže postavit se proti přeměně pěkné holky na zničeného nekluka, když proti němu stojí celý zjančený systém. Z toho se děsím. Ne toho, že děti někdo bude učit, že na homosexualitě není nic démonického, že promile populace může mít nepřekonatelný problém přijmout vlastní pohlaví a že je u něho tedy záchrana, když se přeoperuje. Proti tomu nemám slovový hradba, naopak. Ale tady se zcela očividně začíná budovat systém bezvýhradného přijetí a podpory podobné ideologie a ostrakizace kritiků. Kolik dětí kvůli tomu projde rukama aktivistických v uvozovkách odborníků, kteří jim na jejich pubertu a zmatech v duši doporučí jediný zaručený v uvozovkách lék, tedy pohlavní zmrzačení. A ano, i v tomto můžeme nahlédnout na námi tak obdivovaný západ. Letos v březnu byla uzavřena ve Velké Británii klinika Gender Identity Development Service ve zkratce GIDS. Klinika čelila obviněním, že k chirurgické změně pohlaví, která nevratně převrátí život pacienta na ruby, docházelo jako na běžícím pásu. V letech 2009 až 10 bylo na GIDS odesláno 97 pacientů. Do let 2015 až 16 se to zvýšilo na 1419 a v letech 17 až 18 na 2519 a jen v roce 2022 to bylo přes 5000 případů. O samotných případech klinika nevedla patřičně dokumentaci, jako kdyby děti, které dostala do svých mengelovských pařátů, vedla jako housky na krámě. V roce 2011 na nátlak aktivistů, nikoli lékařských kapacit, ale aktivistů, Snížil GIDS předepisování blokátoru puberty z 15. na 10. rok věku dítěte. Desetileté dítě. To je takovéto dítě, které jeden den věří, že bude kosmonaut, druhý den, že popelář, a třetí den, že vynalezne létací kolo s vodním pohonem. Často ještě věří, že Ježíšek nosí dárky. Takovému dítěti v uvozovkách kapacity z GIDS byly schopné na základě jeho zmatku v duši předepsat blokátor puberty, tedy obdobu chemické kastrace, a vést ho k nevratnému poškození jeho těla. Protože takové dítě je zmatené s intenzivní LGBT masáže z veřejného školství i toho, že aktivisté ovládli veřejný prostor, a z takzvané tranzice udělali posvátné tele, které je nejen nedotknutelné, ale kterému se musí všichni povinně klanět a odevzdávat mu jako nějakému pohanskému božstvu oběti ve formě svých dětí. Děti trpěly třikrát tím, že nebyly řádně vyřešeny všechny jejich problémy, tím, že se dostali na cestu, pro kterou neexistují dostatečné důkazy a pro kterou existuje značné riziko poškození a konečně protože děti bezdůvodně věřili, že všechny jejich problémy po přechodu zmizí. Myslím si, že není možné, aby dítě v akutních stavech nejistoty bylo schopno promyslet důsledky budoucího zdravotního přechodu, uvedl k tomu v Guardianu David Bell, psychiatr a bývalý prezident britské psychoanalytické společnosti. Tady je přímé varování před tím, abychom si nezahrávali s aktivismem a rozhodně do škol nezaváděli zvlčilé aktivistické ideologie. Ale to právě teď děláme. Děje se to, mimo jiné, pod vládou, kterou vede katolík Petr Fiala, jako sobě tvrdí, a v níž sedí KDU ČSL, která o sobě tvrdí, že vychází z katolických hodnot. A jako potvrzení se nám pak nad legislativním světem České republiky vznáší rozhodnutí Ústavního soudu z letošního léta, kdy ten nařídil poslanecké sněmovně, aby zařadila do legislativy paragraf o tom, že není nutná sterilizace při přechodu na druhé pohlaví. Tedy změna vlastně jen v občance a před úředníkem, tedy volné pole pro Netflixové skopičiny pro celou společnost ministerští a neziskovkáští kolchozníci ovšem zatím nezměnili jednu zásadní věc. Za dítě nese odpovědnost rodič, nikoli stát. A pokud rodič řekne, že to bude po jeho, stát je tu jen od toho, aby se cvakl půlky a byl po vůli rodičovi, ne naopak. Pokud rodič pošle dopis do školy, kde vyžaduje, aby jeho dítě bylo vyňato z výuky toho, co rodičovi smrdí nezdravou ideologií, Škola jeho postoj musí nejen vzít v potaz, ale také se jim řídit. Rodič se totiž odesláním dítěte do školy nezbavil rodičovských práv. A škola žádná taková práva nezískala. Jsme zhruba minutu před polovinou dnešního monitoru, a tak než začneme dalším příspěvkem, dejme si krátkou pauzu. Tu vyplníme písničkou která tak nějak navazuje na předchozí komentář. Je po pauze a my jsme se ocitli ve druhé polovině dnešního monitoru. Původně jsem chtěl celou druhou polovinu dnešního monitoru věnovat putování zahraničím, leč člověk míní a okolnosti mění. A proto, než se do něj dostaneme, uděláme si mezizastávku v našich luzích a hájích, konkrétně komentářem Jana Schneidera, svazácký donašeč a zmatený komentátor. Mám před sebou video, v němž poslanec Pavel Žáček říká, minulost se vymazat nedá. Proč nazývat tzv. smír mezi slovenským ministrem vnitra Eštókem a Andrejem Babišem jako předsedu hnutí ANO a jeho registraci u státní bezpečnosti pod krycím jménem Bureš politickým handlem? Andrej Babiš je předseda politického hnutí, které už chystá kampaní do příštích voleb, a Eštok je jeho kolega předseda hlasu sociální demokracie na Slovensku. Pro nás to neznamená v zásadě nic, právní stav je u nás stejný. Pokud by Andrej Babiš měl tu odvahu a požádal by o lustační osvědčení ministerstvo vnitra, dostal by pozitivní nález. Čili u nás ta registrace stále platí a nějaké mimosoudní vyrovnání prostě nahradit nemůže. Minulost se vymazat nedá. Video bylo zveřejněno slogem ODS pro všechny, kdo si chtějí věřit, což je dosti dvousečné, pokud jde o pravost videa. Věřit si tak zřejmě mohou pouze ve své bublině. Navenek je to s nimi už i podle oficiálních průzkumů čím dál horší, no ta bene v porovnání právě s Babišovým ano, takže jim nezbývá, než Babišovi zkusit okopávat kotníky, protože navíc jim jejich preference nestačí. Nicméně podívejme se na žáčkovo expoze detailněji. Problém první. Video je tak absurdní, že nejprve je potřeba zkoumat, zda to video nevytvořila umělá inteligence, respektive vzhledem k jeho obsahu umělá demence. Problém druhý. Kdo pronáší ty soudy? V tom má žáček pravdu. Minulost nelze vymazat a u něj obzvláště. Svazácký funkcionář, člen fakultního výboru předlistopadového svazu socialistické mládeže juniorky komunistické strany, Donašeč, podle svých vlastních slov se nabídl a donesl na úřadovnu státní bezpečnosti studentský časopis, jehož byl šéf-redaktorem. Samozvaný odborník na archivy zpravodajských služeb, aniž by v nich kdy pracoval. Problém třetí, co vlastně říká, spochybňuje právní řád cizího státu. Soudní smír mezi žalobcem a ministerstvem vnitra ve své arrogantní neznalosti nazval takzvaným smírem – potažmo politickým handlem. To celkem výstižně vypovídá o jeho pokřiveném pojímání soudního systému ve státě. To potvrzuje blábolením o mimo soudním vyrovnání, což už je úplně mimo mísu, a však užáčka pravidlem. Problém čtvrtý. Nikdo nechce přepisovat archivní materiály, pouze se k jejich věrohodnosti vyslovují soudy, což pak může v podstatě anulovat právní důsledky záznamů v registrech svazků STB. Problém pátý. Jak píše zmatený Josef Kukal, zametený Bureš z 23.10. tohoto roku v právu, soudní smír prý znamená, že bude chybět konečný výrok nezávislého soudu, o němž prý nikdo nemůže natvrdo prohlásit, jak by dopadl. No osud k němu měl být milostivější, anebo právě pro tu nedostatečnost dělá v kdysi komentátorsky prestižním právu šéf komentátora. Soudní rozsudky totiž jsou počínaje od perfektně vedeného jednání nalezacího soudu, byl jsem přítomen. Odpůrci, tedy Ústavu paměti její národa, bylo vyhověno ve všech procesních návrzích, které podal. Víme, jak ty rozsudky zněly. Problém šestý. Ústavní soud Slovenské republiky označil v procesu vypovídající příslušníky STB za nedůvěryhodné. Pikantní však je, že to byli svědci předvolaní na návrh Ústavu paměti národa. Protože se to nelíbilo Ústavu paměti národa, tak namítl, že nebyli zproštěni mlčenlivosti. Ústav paměti národa se tak střelil do vlastní nohy. Tato prohnaná právnická fligna prostě nemohla fungovat protože o sproštění mlčenlivosti svých svědků se měl starat právě Ústav paměti národa. Problém sedmý. Nevěrohodnost registrovaných agenturních svazků na dotyčné 12. zprávě Federálního ministerstva vnitra byla dokázána inspekční šťárou Federálního ministerstva vnitra již v roce 1986, po níž byla většina těchto svazků zrušena. Perfidnost Ústavu paměti národa spočívá v tom, že o této skutečnosti vypracovali pracovních studií, která vyšla tiskem a je i ke stažení na internetu, avšak soudu tento významný důkaz nepředložil. Ústav paměti národa v podstatě od samého začátku věděl, že obhajoba pravosti babišovy registrace je totálně na vodě. Problém osmý. Zmatený šéf-redaktor Koukal píše, že sfalšovat spolupráci podobně agilního agenta by bylo dle expertů téměř nemožné. I jak vidno, možné to bylo a inspekce federálního ministerstva vnitra na to již tehdy přišla a Ústav paměti národa o tom publikoval studii. A podle jakých v uvozovkách expertů to možné nebylo? Jejich kvalifikace spočínala v laické exploataci zpravodajských archivů v jejich zneužívání, Badatel Radek Schovánek dokonce kdysi si tvrdíval, že ví, kdo státo bezpečnostní materiály prodává do zahraničí, ale trestně právním orgánům to neřekl. Tito ochotníci se nechávali předvolávat jako svědci v podobných případech, aby s fanatickým zápalem svědčili o věcech, o nichž v podstatě neměli ani páru. Problém devátý. Zmatený šéf komentátor práva píše, že po vypuštění estebáckých svědectví by se Babišovi i za stejné důkazní situace nespolupráce prokazovala mnohem hůř. Zajímavé je, jak by si dotyčný Mudrland představoval dokazování něčeho, co nebylo. Důkazní břemeno, že totiž registrace Babiše jako agenta je oprávněná, bylo na Ústavu paměti národa, který ji však neměl čím podpořit, a onen inspekční nález z roku 1986 celá jasně prokázal falšování agenturních svazků na dotyčném pracovišti STB. Problém desátý. V Čechách vykolejil vlak s močůvkou, vyvřela žumpa, převrhl se hrnec z vratků. To je dojem, který má soudní čtenář z mainstreamových médií. Rozumu a chladného úsudku, aby člověk pohledal. Zdá se, že když jsme se připojili ke kolektivnímu západu, který po celém světě vyváží demokracii do všech možných zemí, ať tam už o stojí nebo ne, vyvezli jsme ji téměř všechnu a nám tady zůstaly jen drobky. Snad zapůsobí jako kvásek v těstě, snad ještě není všechno ztraceno. Nicméně novináři a publicisté pište, politici pouštějte si ústa na špacír, protože v jednom lze s žáčkem souhlasit. Minulost se nedá vymazat. Píšete si ji sami. A teď už pojďme do zahraničí. Je tu necenzurovaná pravda. EU potřebuje stádo nemyslících hlupáků, které odkývá cokoliv, s čím banda bruselských byrokratů přijde. Možná i to je důvod boje proti tištěným knihám, ve kterých se navíc může uchovávat mnoho nepohodlných informací. Jako vždy je samozřejmě nové nařízení prezentováno pod pláštíkem boje proti zlému CO2. Nicméně pro mnoho nakladatelů bude nařízení likvidační, neboť budou nuceni své produkty zdražit, což zejména u těch menších povedech bankrotu. Knihy zanechávají podle bruselských ideologů příliš velkou uhlíkovou stopu. Přišel tak čas novodobých koniášů. Tištěné slovo je proto již delší dobu na seznamu ohrožených kulturních statků. Knižní obchod je stále odolný, neboť tvoří 95% prodejů tištěných materiálů, a to i přes všechny výhody pro elektronické knihy a audioknihy. Nyní se však vytahují ostřejší zbraně, aby bylo možné zastavit další mentální stimulaci v případě výpadku proudu. Nikdo údajně nemá v úmyslu zakazovat knihy, což asi totéž, jako když za COVIDu tvrdili, že injekce nikomu nutit nebudou. Svoboda projevu by údajně také neměla být za žádných okolností ohrožena. Evropská komise tvrdí, že se zajímá pouze o přírodu. Ano, to nám názorně ukazuje cenzurní zákon DSA. Vzhledem k tomu, že knihy jsou vyrobeny z papíru, představují zásadní nebezpečí pro náš ekosystém, jak tvrdí Evropská komise. Proto byla nucena vydat nové nařízení EU o produktech způsobujících odlesňování a nařízení stoupí v platnost 3012.24, kdy bude také povinné pro vydavatele knih. Nařízení se zdaleka netýká jen knih. Od této chvíle musí všichni ti, kteří dávají knihy do oběhu, poskytnout při každé své dodávce také následující informace. Kód zboží. Země produkce těžby, ve které byly vyrobeny příslušné suroviny pro příslušnou knihu. Zeměpisné souřadnice všech pozemků, na kterých byly vyprodukovány příslušné suroviny pro příslušnou knihu. Doba regenerace a potvrzení o náležité péči, že žádný vyrobený produkt nepodléhá odlesňování a byl vyroben v souladu s příslušnými právními předpisy země produkce, referenční číslo prohlášení o náležité péči z informačního systému Evropské komise. Celá tato zhůvěřilost je přímým důsledkem tzv. regulace odlesňování, což je zákon, který byl ještě v minulém volebním období schválen Evropským parlamentem a poté i členskými zeměmi. Jak má ale vydavatel zaručit, že každá stránka knihy byla vytvořena bez odlesňování? Tisk se obvykle provádí ve vzdálených oblastech. Tamní tiskárna odebírá papír od nejrůznějších dodavatelů, kteří se zase flexibilně zásobují od různých výrobců buničiny. Jejich dřevo pochází od nejrůznějších prodejců v regionech po celém světě v závislosti na ceně a kvalitě. Pokud je však potřeba doplnit zásobu papíru během tisku daného nákladu, může pocházet z jiné šarže. Osoba, která knihu uvádí na tech, však musí svým podpisem zaručit soulad s idiotským předpisem EUDR EU 2023 lomeno 1115. Sankce za porušení pravděpodobně ohrozí existenci společnosti, což je dnes na denním pořádku. A to je prozatím jen poslední útok proti tištěnému slovu. Zánik tiskáren v mnoha členských zemích již vedl k tomu, že i ve velkých městech je jen zřídka možné vyrobit knihu lokálně. Trvanlivější vázaná vydání jsou často příliš drahá pro menší vydání a nelze je dodat okamžitě kvůli problémům u knihařů. Ceny papíru mezi tím také vyletěly do závratných výšin. V důsledku toho menší vydavatelé již nemohou nabízet knihy nad 200 tištěných stran za přijatelnou cenu. Na druhou stranu velcí vydavatelé, kteří mají exkluzivní přístup díky úzkým vazbám na výrobce papíru, jsou postiženi méně nebo vůbec. Další koncentrace vydavatelů je tedy předem určena. Jakoby nestačilo k ničivé síle EU kolektivní správce WORD jako soukromá zastupující organizace autorů také rozhodl, že jakákoliv publikace vydaná v EU může být předána třetím stranám elektronickými prostředky bez ohledu na autorská práva. Tito uživatelé by pak byli sproštěni odpovědnosti vůči autorům. Autoři se proti tomu mohou odvolat až do 29. listopadu. Je však pochybné, zda bude schopen daný autor toto rozhodnutí zvrátit. S ohledem na další hybridní válku EU, v tomto případě proti kulturním knižním statkům, byla reakce zatím jen stěží postřehnutelná. Útok na tištěné knihy však není o nic méně závažný než útok na online obsah v aktu o digitálních službách EU DSA. Takže nyní již dezinformační policie nemusí být aktivní, protože žádná závadná kniha se stejně v budoucnu nevytiskne. Autorem dalšího článku, který uveřejnil Global Research, je doktor William Mackis, kanadský lékař s odborností v oboru radiologie, onkologie a imunologie. Držitel medaile generálního guvernéra, stipendista Toronské univerzity a autor více než 100 recenzovaných lékařských publikací. Titulek je více než děsivý, a podtitulek neméně. Kanada zahajuje eutanazii osob poškozených vakcínou COVID-19 postvakcinační syndrom. Ontáříští lékaři zavraždili prvního očkováním poškozeného člověka a přicházejí si pro ostatní. To, co jsem předpovídal, přišlo dříve, než jsem čekal. Zde je výňatek z článku na National Post. Muž z Ontária, kterému bylo kolem 40 let a v minulosti trpěl duševní chorobou, zemřel eutanází poté, co posuzovatelé asistované smrti rozhodli, že nejrozumějším vysvětlením jeho fyzického úpadku je syndrom po očkování COVID-19. Tento termín je kontroverzní. Současný kanadský systém hlášení nežádoucích účinků vakcín postvakcinační syndrom nezahrnuje a několik specialistů, s nimiž byl muž před smrtí konzultován, se nemohlo shodnout na diagnóze, což vyvolává otázku, za jeho stav splňoval kritéria nenapravitelného, tedy beznadějného a nevylečitelného stavu. Tento anonymní případ je jedním z několika, na které upozorňuje série zpráv vydaných 16 členou komisí pro přeskoumání úmrtí MAID, kterou v lednu sestavil hlavní koroner Ontária. A muže, identifikovaného jako pan A, došlo po třech očkováních proti SARS-CoV-2 k utrpení a funkčnímu úpadku. Trpěl také depresemi, posttraumatickou stresovou poruchou, úzkostí a poruchami osobnosti a při zvládání fyzických příznaků byl dvakrát hospitalizován jednou nedobrovolně s myšlenkami na sebevraždu. Mezi mnoha specialisty nebyla potvrzena žádná jednotná diagnoza, uvádí se ve zprávě. Nicméně výbor pro posuzování úmrtí v rámci lékařské pomoci při umírání, ve zkratce MAID, Posuzovatelé MADID se vyjádřili, že nejpřiměřenější diagnózou pro klinický obraz pana A, těžký funkční pokles, byl postvakcinační syndrom odpovídající chronickému únavovému syndromu. Při pitvě nebyly zjištěny žádné patologické nálezy, které by mohly určit nějakou základní fyziologickou diagnózu, ačkoliv prožitky lidí nelze schazovat jen proto, že medicína nedokáže zjistit, co jim je. Můj názor. Tím se rozumí názor doktora Makise. Předpovídal jsem to desítkykrát v různých rozhovorech a ve svých článcích na podstránce. MAID se stane hlavním prostředkem k likvidaci zraněných vakcínou COVID-19. Logicky to vždy dávalo dokonalý smysl, jen jsem nečekal, že se k tomu Kanada dostane tak rychle. Pokud zemřete na následky poškození vakcínou COVID-19, je to pro všechny, kteří se podíleli na podvodu s mRNA vakcínami, ten nejlepší možný výsledek. Vzhledem k tomu, že neexistují žádné pitvy a žádné barvení na bílkovinu hrotu, je to doslova dokonalý zločin. A je to legální. Poškození vakcínou COVID-19 jsou však extrémně nepříjemná. Jsou živým důkazem zločinu podvodu s vakcínami, kontaminovaných vakcín a tak dále, představují nejhorší možný výsledek očkování. Všichni, kdo se podílejí na podvodech s vakcínami COVID-19, chtějí, aby poškození očkováním zemřeli. Lékaři, kteří očkování prováděli, poznáte to podle toho, jak zacházejí s poškozeným očkováním. Vědci, kteří prosadili podvod s mRNA, Pohrdají poškozenými vakcínou a zuřivě na ně útočí na internetu. Média a protagonisté velkých farmaceutických firm poškozené vakcínou co nejvíce ignorují a minimalizují škody, kterým byly způsobeny. Skompromitovaní zdravotničtí úředníci odmítají všechna hlášení o poškození vakcínou. A politici předstírají, že zranění způsobená očkováním neexistují a nejsou problémem, který je třeba řešit. Protože kult očkování je kultem smrti, vždycky to tak pro zraněné očkováním dopadlo. Proto se poškozeným očkováním nedostává žádné podpory, žádného financování, žádného výzkumu, žádné léčby ani očkodnění. Neříká se to hezky, ale cílem očkovacího kartelu bylo vždycky je zabít. Dalším krokem bude rozšíření zabíjení MAID, protože stovky tisíc kanadanů jsou vážně poškozeni vakcínou COVID-19. Vzhledem k tomu, že Trudo oznámil svůj záměr zůstat ve funkci, jsem si jist, že ten další krok přijde poměrně brzy. A teď pojďme od Kanady kousek na jich do Spojených států. Je tu komentář Biňka Fialy s titulkem Trump míří k vítězství. Všeobecné průzkumy dávají oběma kandidátům na amerického prezidenta stejné šance, ale ve státech, které rozhodnou a v předpokládaném složení volebního kolegia je na tom Trump líp než Harrisova. Průměry z volebních průzkumů po celých Spojených státech potvrdily trend, kdy Trump v posledních týdnech snižoval náskok Harrisové. Nyní tam prakticky srovnal skóre, když zaostává jen o pouhé dvě desetinky za Hrysovou, která má 48,8 bodů. Zcela jiná je však situace v sedmičce klíčových států, které nelze předem zařadit mezi stoupence jedné nebo druhé strany. Proto jim průzkumy dávají označení hlavní bojiště. A tam Trump vede skoro o celý bod v poměru 48,4 ku 47,5. To je rozhodující údaj, kterého se drží i sáskaři, kde už je stanoven zdrcující rozdíl 59,1 ku 39,5 ve prospěch Trumpa. Kdo chce, ať si vsadí. Jinak můžeme do amerických voleb zasáhnout jenom tak, že se rozčílíme nebo rozjásáme, což z hlediska výsledku vyjde na stejno. Zřetelný rozdíl na rozdásaných duších diváků je však vidět i z dálky. Naštěstí jsme ténovaní, prožíváme to každoročně při mistrovství světa v hokeji. A zrovna teď je to jako finále, které je po druhé třetině 3-3. Obě mužstvo divoce útočí, na straně H je začazíno od petard, takže zatažená obrana před vadnoucím brankářem je skoro neviditelná. Mužstvo T zapojuje obránce vepředu, brankář chytil i nemožné. Teď už jde jen o to, kdo ten běz déle vydrží. H má narvanou střídačku za drahé peníze, zatímco té skoro nesleze z ledu. Harrisová získala na volebních darech za poslední tři měsíce miliardu dolarů, což tu ještě nikdo nikdy neviděl. Dostává totiž velké prachy od velkých kluků, jak píše Forbes, kandidátka Demokratické strany Kamala Harrisová má za sebou více miliardářů než republikánský kandidát Donald Trump. Je tam Michael Bloomberg, Warren Buffett, Mark Zuckerberg, Bill Gates, ale taky mladý Mardok nebo mladý Soros. Jednoznačně to vyvrací, že Harrisová je nějaká komunistka. Slabší je to i s jejím oblíbeným útokem na Trumpa, že bude působit ve prospěch miliardářů. I samotní boháči to vidí jinak, Průzkum mezi milionářskými investory ukázal, že Harrisové dává přednost 57%, zatímco Trumpovi jen 43%. Zdá se, že tím máme vysvětleno i to, proč obsahem kampaně Harrisové jsou výlučně útoky na Trumpa, ale kolem vlastního programu mlží a jen opakuje fráze z nedělní školy vyhořela původní představa, že hlavní práci udělají za Harrisovou soudy, které spláchnou Trumpa ještě před volbami. Z toho se šlo a protože bylo jednání aktivistické justice vnímáno stoupenci Trumpa jako politické, jejich miláčka naopak posílilo. Z miliardářů stojí na straně Trumpa ten největší a zároveň nejtvořivější, Elon Musk. Občas se s Trumpem dokonce postaví na tribunu, List politico píše, že mezi kalifornskými technologickými giganty ubývá váhání za podpořit Harrisovou. Muska nevidí? Ne, tyto informace se netlučou. Musk už dávno přesídlil do Texasu. V sobotu Musk slíbil, že každý den až do listopadových prezidentských voleb vyplatí milion dolarů jednomu z těch, kdo podepíše jeho internetovou petici na podporu kandidatury Donalda Trumpa. První cena již byla předána na akci politického akčního výboru America Park, který Musk založil právě na podporu kandidáta republikánů. Celá akce vyvolává otázky ohledně legálnosti těchto voleb, píše agentura Reuters. Doufejme, že stejné orgány se podívají i na tu miliardu pro Harrisovou. Za tu se dá koupit spousta reklamy, na které zajímavé hlavně to, co všechno ještě Američan vydrží. Pozoruhodné je, že i takové noviny jako New York Times postupují stejně jako kampaň Harrisové a hlavně útočí na Trumpa a hrabou se v jeho minulosti. Tedy, jak jsem ukradl z Guardianu, soustředují se na něj a na to, co bylo, místo aby se soustředili na ní a na to, co bude. Příklady ze čtvrtečního vydání New York Times jsou obzvláště výživné. Na schromáždění v městské hale Harrisová souhlasí s názorem, že Trump je fašista, píší reportéři z Pensylvánie, kde se odehrála její show pro CNN. Na názorové stránce New York Times vevodí otázka, co je špatného na Donaldu Trumpovi, nebo proč zprosták Trump uzavírá svá vystoupení výčtem toho, koho zavřít. Hezká je také rozhoštěná úvaha, koho obvinit, až Trump vyhraje volební kolegium, bílý rasismus, černý sexismus, prezidenta Bidena. Docela jsem zvědav, kdo se tentokrát vydá ke kapitlu s vidlemi v ruce. Ona ta demokracie je docela pěkná věc, ale jen když vyhrajeme my. Již několikrát jsem měl v monitoru portál Moon of Alabama. Teď se k němu vrátím a poděkuji zvědavci, že mi ušetřil práci s překladem tak tedy Moon of Alabama, Zelenský prosí Rusko o obnovení smluv, které zmařil. Herec, který už nějakou dobu hraje ukrajinského prezidenta, se zastyděl. Blíží se zima a ukrajinské energetické sítě jsou blízko bodu totálního zhroucení. Přitom mohly existovat dohody, které by tomu zabránily, ale ukrajinská strana tyto dohody spackala. Nyní Zelenský prosí o jejich obnovení. Koncem roku 2022 zahájila ruská armáda bombardovací kampaně proti rozvodnám elektřiny na Ukrajině. Spousta transformátorů vyletěla do povětří. Ukrajinská armáda odpověděla tím, že soustředila svou protizdušnou obranu v blízkosti elektrických stanic. To byl přesně ten efekt, o který Rusové žádali. Jejich skutečným cílem byla zařízení protizdušné obrany nikoli elektrické stanice. Po odtržení od Sovětského svazu měla Ukrajina nejlepší protivzdušnou obranu, jakou si mohla za peníze koupit. Během podzimu a zimy 22 byla většina z nich zničena. Ruské tažení proti elektrárnám se zastavilo. V letech 23-24 zahájila ukrajinská armáda vlastní kampaň proti infrastruktuře v Rusku. Několik rafinerií bylo zasaženo bezpilotními letouny a skončilo v plamenech. Výroba benzínu v Rusku výrazně klesala a vývoz benzínu musel být načas zastaven. Rusové odpověděli obnovením kampaně proti ukrajinské elektrické síti. Tentokrát se však cílem nestaly pouze rozvodny, ale samotná výrobní zařízení. Výroba nejaderné elektřiny na Ukrajině byla zdecimována. Ruské ministerstvo obrany ve svých každodenních briefincích označovalo útoky na ukrajinské elektrárny za přímou odvetu za ukrajinské útoky na vlastní Rusko. Například. Dnes ráno v reakci na pokusy kijevského režimu poškodit objekty ruské energetické infrastruktury a ekonomiky, ozbrojené síly Ruské federace zasadili skupinový úder dalekonosnými přesnými zbraněmi na objekty ukrajinské vojensko-průmyslové infrastruktury a letecké základny AFU. V ohrožení svých výrobních kapacit a pod hrozbou výpadku elektřiny se ukrajinská vláda zpamatovala alespoň na chvíli. V katarském Dauhá byla uspořádána tajná jednání o zastavení útoků na infrastrukturu na obou stranách. V srpnu 24, krátce poté, co ukrajinská armáda zahájila vpád do ruské kurské oblasti, přinesl deník Washington Post zprávu, podle diplomatů a úředníků obeznámených s jednáním měli Ukrajina a Rusko tento měsíc vyslat do Dauhá delegace, aby vyjednali přelomovou dohodu o zastavení úderů na energetickou infrastrukturu na obou stranách, což by se rovnalo částečnému příměří a nabídlo oběma zemím odklad. Nepřímé rozhovory při níž Katařané vystupovali jako prostředníci a setkávali se odděleně s ukrajinskou a ruskou delegací, však podle úředníků zhatil překvapivý vpád Ukrajiny do ruské západní kurské oblasti minulý týden. Rusko již více než rok zasahuje ukrajinskou energetickou síť přívalem řízených střel a údery bezpilotních letounů, což způsobuje nenapravitelné škody na elektrárnách a průběžné výpadky proudu v celé zemi. Mezitím Ukrajina zasáhla ruská ropná zařízení útoky bezpilotních letounů dlouhého doletu, které zapálily rafinérie, sklady a zásobníky, čím snížila rafinování ropy v Moskvě odhadem o 15% a zvýšila ceny plynu na celém světě. Diplomat informovaný o jednáních uvedl, že ruští představitelé odložili schůzku s katarskými představiteli po vpádu Ukrajiny do západního Ruska. Moskevská delegace to označila za eskalaci, uvedl diplomat a dodal, že Kiev dauhá o své přeshraniční ofenzívě nevaroval. Ukrajina musela za vpád do Ruska zaplatit vysokou cenu. Elitní jednotky, které vyslala, nedosáhly svého cíle, jaderné elektrárny u Kurska a brzy byly zdecimovány. Útoky na ukrajinskou infrastrukturu pokračovaly plnou silou. O tři měsíce později, kdy se kurský vpád i její elektrická síť blíží totálnímu selhání, ukrajinská vláda opět mění kurz. Prosí o obnovení dohod, které spackala. Jak uvádí Financial Times, Rusko ukončilo letecké útoky na ukrajinské energetické cíle a nákladní lodě, což by mohlo otevřít cestu k jednání o ukončení války, uvedl ukrajinský prezident. Volodymyr Zelenský v pondělí v Kijevě novinářům řekl, že pokud jde o energetiku a svobodu plavby, dosažení výsledku v těchto bodech by bylo signálem, že Rusko může být připraveno ukončit válku. Pokud by se Moskva a Kijev dohodli na ukončení úderů na své energetické infrastruktury, byl by to významný krok, k eskalaci konfliktu řekl Zelenský v narážce na útoky ukrajinských dronů na ruské ropné rafinerie. No takovou dohodu mohl mít už před třemi měsíci. Nyní bude obtížnější dosáhnout. Úplný ústup ukrajinských sil z Kurské oblasti bude minimální podmínkou, kterou bude Rusko požadovat pro obnovení rozhovorů. Zelenský chce také obnovit dohodu o Černém moři. Připomněla to srpnová zpráva deníku Washington Post. Ukrajinští a ruští představitelé se nesetkali k rozhovorům tváří v tvář od prvních měsíců války, kdy se delegace obou stran sešly k tajným jednáním v Istanbulu. Tato jednání se nakonec rozpadla. Později se obě strany dohodly na dohodě o dodávkách obilí, která vedla k tomu, že Rusko dočasně zrušilo námořní blokádu a umožnilo Ukrajině převážet obilí přes Černé moře. I tato dohoda se o několik měsíců později zhroutila, když Rusko od dohody odstoupilo. Dohoda o Černém moři zahrnovala slib západu, že nebude bránit ruskému vývozu přes Černé moře. Toto bránění však pokračovalo, protože pojištění nákladních lodí bylo nadále odmítáno. Pokračovaly také ukrajinské útoky na ruskou černomořskou flotilu. Rusko od dohody odstoupilo a obnovilo poměrně děravou blokádu ukrajinských přístavů. Během posledního půl roku začala Ukrajina obnovovat svou zásobovací linii přes Černé moře. Do Oděsy a dalších ukrajinských černomořských přístavů připluly desítky lodí se suchým nákladem. Rusové se brzy správně domnívali, že tyto lodě převážejí zbraně a munici pro ukrajinskou armádu. Jakmile lodi dorazily, byly vyslány rakety Iskander, aby náklad zničili. Během posledních měsíců bylo zasaženo, poškozeno nebo potopeno více než 20 suchých nákladních lodí. Sekundární výbuchy po úderech potvrdili, že se jednalo o náklad s výbušninami. Ruská námořní blokáda byla obnovena nikoli zachycením lodí na cestě na Ukrajinu, ale jejich zasažením při vykládce. Během války Rusko nabídlo Zelenskému nejméně dvě malé dohody, které byly z velké části ve prospěch Ukrajiny. Obchod s obilím v Černém moři ztroskotal, protože Ukrajina a její v uvozovkách partneři nesplnili svou část dohody. Mírová dohoda o infrastruktuře selhala, protože Ukrajina se rozhodla zaútočit směrem ke Kursku. Nyní Zelenský prosí o obnovení obou dohod. To je dost možná možné. Rusko však bude jistě požadovat velmi vysokou cenu. Již několikrát jsem zde upozorňoval na to, že srbský server informer je velice zajímavý. Následně se o tom budete moci opět přesvědčit, jen si dovolím říci, že nám z toho může běhat mráz po zádech, a to zvláště při vědomí, že ti naši papaláši nás stáhli na stranu Washingtonu plného války chtivých individuí, která si myslí, že jsou v bezpečí za velkou louží a umírat se bude jen v Evropě. A nejlépe, jen a pouze slované. Nizozemsko se stalo první zemí, která oficiálně umožnila Ukrajině používat její letadla bez jakýchkoliv omezení, což je významný krok k eskalaci konfliktu mezi Ruskem a Západem. Toto rozhodnutí podle politologa Viktora Harabuky otevírá dveře k širšímu přístupu k podobným opatřením ze strany ostatních členů NATO. Harabuga vyjádřil přesvědčení, že Nizozemsko brzy získá podporu svých spojenců v alianci, kteří budou následovat jeho příklad a umožní Ukrajině ještě širší spektrum útoků na území Ruska. Harabuga v rozhovoru pro Radio Krym vysvětlil, že jde o součást taktiky Západu, který postupně rozšiřuje možnosti Ukrajiny k útokům, a to jak na frontě, tak na území Ruska zdůraznil, že západní země věří, že jsou na dálku v bezpečí a ruské protiútoky je neovlivní. Myslí si, že jsou daleko a že k žádnému odvetnému úderu nedojde, řekl Harabuka s tím, že možnost úderu z ruské kaliningradské oblasti je reálná, ale taková akce by vedla ke zcela nové úrovni konfliktu. Jak vysvětluje Harabuga, Evropa je velmi znepokojena možným ruským použitím taktických jaderných zbraní. Zdůrazňuje však, že Spojené státy, které jsou předním hráčem v NATO, vidí tento scénář jako příležitost k experimentování. Američané jsou na tento experiment připraveni, tvrdí Harabuga s odkazem na současnou politiku Washingtonu v kontextu eskalace napětí s Ruskem. Uvádí paralelu s kubánskou raketovou krizí v 60. letech, kdy byli USA a Sovětský svaz na pokraji jaderné války. Tehdy bylo vše nejasné a nepochopitelné, ale teď je situace mnohem choulostivější, řekl. Americký politický establishment v čele s demokraty hraje podle Harabugy velmi nebezpečnou hru. Myslí si, že tímto druhem manévrování dosáhnou politického a vojenského úspěchu. Ale realita ukazuje opak. Už tři roky život ukazuje, že to nejde, uzavřel politolog. Harabuga také varoval před možnými důsledky šíření konfliktu a použití jaderných zbraní. Řekl, že takové kroky by ohrozily nejen Rusko-Evropu, ale i mnoho dalších zemí. Moskva a Petrohrad jsou nedaleko, ale co zbude z Finska a Švédska? Ptá se a dodává, že jaderné údery by mohly být zaměřeny na klíčová města ve Spojených státech, jako je Chicago a New York, kde žijí miliony lidí. Existuje mnoho scénářů toho, co se stane a jak to dopadne, jako ve filmech, ale je jasné, že následky by byly katastrofální. Řekl Harabuga. Zdůraznil, že taková situace by mohla vést k eskalaci globálního konfliktu, v němž by bylo vážně postiženo mnoho zemí, včetně zemí mimo přímý konflikt. V skutečnost, že je to špatné, je již jasné, dodal a varoval před nebezpečím, které plyne z politiky konfrontace a rizika jaderné eskalace. Harabuga zvláště zdůraznil, že v současnosti existují různé scénáře vývoje situace, od temných po umírněné. Jak však zdůraznuje, žádný jasný a optimistický výsledek neexistuje. Existuje temný scénář, existuje jeden umírněný, ale světlý scénář neuspěje, uzavřel politolog s poukazem na to, že vyhlídky na mírové řešení konfliktu jsou stále více diskutabilní, zejména s eskalací a šířením zbraní na Ukrajině a zvýšené podpory NATO. Tato situace představuje nové výzvy pro mezinárodní společenství, které nyní čelí rostoucímu riziku přímého konfliktu mezi hlavními mocnostmi a použití zbraní hromadného ničení. A teď si dejme denní to a komentář Petra Jemelky. V západních médiích se tento týden objevila třaskavá zpráva. Do války na Ukrajině se po boku Rusů zapojí severokorejští vojáci. Zpráva není zajímavá svým obsahem, protože jde o evidentní nesmysl, ale je zajímavá svým načasováním, přesněji tím, od čeho má ve skutečnosti odvést pozornost, nebo v horším případě, co má ospravedlnit. Kdo a proč vypustil zprávu o vojácích KLDR na Ukrajině? Informaci o přesunu severokorejských vojáků na území Ruska, kde měli absolvovat výcvik a vyzbrojení podle novinek, ve středu jako první vypustila jeho korejská zpravodajská služba NIS. Těžko soudit, že by jakákoliv zpravodajská služba jakoukoliv informaci vypustila bez rozmyslu, hned jak se jí dozví, a v případě jihokorejců to patrně nebylo bez koordinace se Spojenými státy. Informovat o přímém zapojení další strany do ukrajinského konfliktu a kvůli tomu hrozící vážné eskalaci probíhající války se z nějakého důvodu hodilo právě nyní. Lepší variantou je to, že se Západ snaží stlumit mediální ohlasy a tím pádem i zájem o povědomí veřejnosti o samitu sílícího uskupení zemí BRICS, kde tento týden nebyla řeč o ničem jiném a menším než reálných plánech na sesazení Spojených států z trůnu světového hegemona. Tou horší a snad stále méně pravděpodobnou možností je, že si západ vedený Spojenými státy chystá o pro nasazení jednotek NATO na Ukrajině nebo dokonce v Rusku. Skutečný důvod vytvoření kouřové clony v západních médiích se ale možná nikdy nedozvíme. Rusko nasazení severokorejských vojáků na Ukrajině popsalo, což nám samo o sobě žádnou záruku nedává. Poskytnout by ale mohl zdravý rozum a logický úsudek. Rusové se na rozdíl od Ukrajinců nepotýkají s nedostatkem vojáků ani zbraní, ačkoliv nám to západní propaganda namlouvá. Opak je pravdou. A zapojení korejských vojáků do bojů na frontě by způsobilo víc potíží než užitku. Znamenalo by zbytečné logistické i materiální zatížení. Moskva ani Pyongyang nicméně podepsali smlouvu o vojenské spolupráci. Není proto vyloučeno, že v rámci ní poskytne jednotkám KLDR výcvik. Právě to mohlo poskytnout odrazový můstek pro vytvoření mediálního příběhu k odvedení pozornosti. Na celé věci je zřejmě nejvíc šokující pozorovat, jak v posledních letech pracují západní i česká mainstreamová média. Nepokládají si už otázky a nehledají odpovědi. Zprávy prostě přebírají, aniž by se nad těmi zamyslela. Někteří redaktoři se zamyslet bojí, jiní to patrně ani nedovedou, bohužel. Vodítkem pro toho, kdo by se o účel vypuštění zprávy zajímal blíž, může být cesta, kterou se vydala a způsob, jakým je s ní nakládáno. Informaci vypustila jihokorejská NIS, následovalo potvrzení Bílým domem, který se kryl s prohlášením, že přesně neví, co by měli vojáci KLDR dělat a pak už se věci chopili sami Ukrajinci. Ty už totiž nemůže poškodit případné budoucí usvědčení z lži. Konkrétně stratkom s odvoláním na ukrajinskou rozvědku, jenž se podílel na vybájení a šíření příběhů typu Ducha Kieva nebo Hrdinů z Hadího ostrova. Nebo je to celé jinak? Nebojme se o věcech přemýšlet a diskutovat. Máme tu dnes předposlední věc. To je komentář Thierry Mejsána. NATO, migranti v EU a nadcházející válka v Moldavsku. Zatímco jsme často ukazovali, že EU není ničím jiným než registrační komorou NATO, rozhodnutí soudního dvora v Lucemburku to poprvé ilustruje. Podle soudního dvora EU nemůže vracet migranty čekající na rozhodnutí o azylu do třetích zemí, jejichž právní hranice neodpovídají jejich skutečným hranicím. Z toho vyplývá, že Itálie nemůže přemístit egyptské a bengálské migranty do detekčních center v Albánii. To vše v očekávání masového exodu Moldavanů, který má ospravedlnit válku v Podněstří. Italský soud 18. října zrušil možnost průjezdu 12 bengálských a egyptských migrantů, kteří byli zachráněni na moři a žádali o právo na azyl přes třetí zemi. Z politického hlediska se zdá, že tímto rozhodnutím padl plán Borise Johnsona na přemístění migrantů. Britové je chtěli poslat tisíce kilometrů do Rwandy, zatímco Italové se spokojili s tím, že pošlou pár desítek kilometrů do Albánie. Soud vycházel z rozhodnutí ze 4. října tohoto roku které vydal nikoli Evropský soud pro lidská práva, známý jako Štrasburský soud, jenž podléhá Radě Evropy, ale Soudní dvůr Evropské unie, známý jako Lucemburský soud, který Spojené království již neuznává. Toto rozlišení se mnohým může zdát triviální, ukazuje však, že otázka migrace, které dosud dominovalo pokrokové myšlení v uvozovkách pokrokové myšlení soudců Evropského soudu pro lidská práva, Financované Georgem Sorosem, nyní podléhá jiné logice. Evropský soud pro lidská práva rozhodl, že migranti musí mít možnost využívat úmluvu o ochraně lidských práv a základních svobod, když jejich případy posuzují soudy na tomto kontinentu. V důsledku toho odmítl umožnit vylodění osob zachráněných na moři v nejbližším přístavu, jak to vyžaduje námořní právo. Ale požadoval, aby byly do Evropské unie dopraveny tranzitem. Považovala proto jejich tranzit přes Rwandu za nelegitimní, ale nemohla se postavit proti jejich tranzitu přes Albánii, která úmluvu podepsala. Soudní dvůr EU nerozhoduje o otázkách lidských práv, pouze ověřuje uplatňování směrnic EU. Je to správní soud. Směrnice 2013-32, která stanoví platné postupy, zrušila směrnici 2005 lomeno 8. Staré znění objasňovalo upřesnění, které Evropská komise z nového znění odstranila. Soudní dvůr dospěl k závěru, že není možné označit za bezpečné a tedy za místo určení migrantů, kterým bylo nařízeno opustit státy, z nich některé nejsou v uvozovkách bezpečné. Tehdy šlo o zákaz repatriace Syřanů do jejich země, i když její část byla mírová. Evropská unie sladila svou politiku s politikou Spojených států a Izraele. Chtěla Sýrii připravit o její obyvatelstvo, aby ji vojensky oslabila proti džihadistům. Jednalo se o aplikaci vojenské teorie NATO: migrace jako válečná zbraň. Tento koncept byl poprvé použit během válek v Jugoslávii. CIA se podařilo přesvědčit Kosovany, aby opustili svou zemi a unikli bojům, které Bělehrad vedl proti teroristům z KLA. Dlouhá kolona civilistů přešla do Makedonie po železniční trati. Makedonci je vítali s tím překvapením. Záběry tohoto exodu využili komunikační služby NATO, aby se ujistili, že prezident Slobodan Miloševič potlačuje kosovskou menšinu a ospravedlňuje tak svou nezákonnou invazi do Jugoslávie. Tímto konceptem se zabývala Kelly Greenhealová. CIA jej využila k pokusu osvežení prezidenta Nikola Madura tím, že přiměla k útěku více než 5 milionů Venezuelanů. Existují tedy dvě možnosti vojenského využití migrace, buď obvinit vládu s represí, nebo ji připravit o obyvatelstvo. Je důležité pochopit, že na rozdíl od toho, co bychom si mohli na první pohled myslet, cílem těchto migrací není uniknout válce, ale stát se válkou. Často předcházejí vojenským operacím. Toto pojetí by nemělo být zaměňováno s pojetím kapitalismu, které vyjádřil Peter Sutherland 21. června 2012 při slyšení v britské sněmovně Lordů. Uvedl, že každý člověk musí mít možnost studovat a pracovat v zemi, kterou si vybere, což je neslučitelné s veškerými politikami omezujícími migraci a že migrace vytváří zásadní dynamiku pro hospodářský rozvoj, ať už občané hostitelských zemí říkají cokoliv. V důsledku toho dospěl k závěru, že Evropská unie musí podkopat homogenitu národů, které ji tvoří. Právě tuto ekonomickou vizi rozvinul Ulrich Grillo, prezident Svazu německého průmyslu, když 22. prosince 2014 vyzval kancléřku Angelu Merklovou, aby do své země přivedla 800 tisíc imigrantů. Generální tajemník OSN Antonio Guterres tuto ekonomickou vizi obhajoval. Radil mu v tom Peter Sutherland. Jeho zvláštní zástupkyně Luisa Arburová při prezentaci návrhu globálního paktu o bezpečné, řízené a pravidelné migraci uvedla: Demografické údaje naznačují, že pokud si bohaté země, budou chtít udržet svou současnou ekonomickou úroveň nebo dokonce rozšířit své hospodářství, budou muset přijímat dobře vyškolené zahraniční pracovníky, aby uspokojili poptávku na trhu práce. Tento pohled na migraci šléta podporuje George Soros svým vlivem na evropský soud lidských práv. Jeho cílem byl destabilizovat státy ve jménu jeho konceptu v uvozovkách otevřených společností. Rozhodnutí soudního dvora EU nemá nic společného s politickým cyklem, který mu předcházel, ale výhradně se zkušenostmi NATO v Jugoslávii, oblasti Velkých jezer, Libii, Sýrii, Venezuele a velmi brzy i v Moldavsku. Soudní dvůr založil své rozhodnutí právě na svém výkladu situace v této zemi. Moldavsko získalo nezávislost rozpadem Sovětského svazu 27. srpna 1991 osm dní poté, co 19. srpna vyhlásil nezávislost podněstří. Tato malá republika byla postupně považována za ukrajinskou po uzavření paktu Molotov-Ribbentrop pak s Stalinem sloučenou se součástí Rumunska pod názvem Moldávie. Po 33 let byly oba celky zcela samostatné, ačkoliv v roce 1991 Organizace spojených národů zaregistrovala podněstří jako region Moldavska. Soudní dvůr rozhodl, že Moldavsko není bezpečné s odůvodněním, že podněstří je zbouřenecký region, i když plně nezávislí ještě před vyhlášením nezávislosti Moldavska. V roce 1992 se obyvatelé podněstří zmocnili obrněných vozidel ruských mírových sil, aby bojovali proti rumunským jednotkám vedeným CIA. A jak už to tak bývá, podněstří nyní Dněsterská Moldavská republika se muselo postavit na to ve válce, kterou Západ lživě prezentoval jako moldavskou občanskou válku, ačkoliv se jí moldavská armáda nikdy nezúčastnila. Dnes 17. září 2006 požádalo 97,2% obyvatel této malé republiky v referendu o připojení k Ruské federaci. Znovu o to požádala v roce 2014, kdy byl do Ruské federace přijat sousední Krym. Když Rent Corporation, Think Tank americké vojensko-průmyslové lobby, představil 5. září 2019 ve sněmovně reprezentantů svůj plán předlužení a narušení rovnováhy Ruska, jeho členové trvali na rozpoutání války na Ukrajině, případně v Podněstří. Vzhledem k vojenskému neúspěchu integrálních nacionalistů na Ukrajině Washington rychle přemýšlí o tom, že postoupí o stupeň výš a zahájí válku v podněstří Moldavsku. Po vypracování plánu Rent Corporation vytvořili malé ručičky na internetové encyklopedii Wikipedia stránky ve 43 jazycích věnované dněsterské válce z roku 1992. Je to vynikající ukázka toho, jak funguje atlantická propaganda. Prezentace událostí přehlíží roli CIA v bojích. Síly NATO jsou popisovány jako moldavské, zatímco ve skutečnosti byly rumunské. Toto smyšlené vyprávění budou v dobré víře opakovat všichni západní novináři. Dne 20. října tohoto roku měli Moldavané zvolit svého prezidenta a hlasovat o tom, zda do ústavy zahrnou svou žádost o vstup do Evropské unie. Překvapení? Rozhodli se znovu zvolit pro evropsky orientovanou Maju Sanduovou prezidentku, ale hlasovali proti vstupu své země do této nadnárodní organizace. Plán Washingtonu byl jakýmsi remakem státního převratu v roce 2014 na náměstí Majdan. Tentokrát nebylo cílem dosadit k moci integrální nacionalisty, ale vyprovokovat válku s Podněstřím. Soudní dvůr se ujal vedení a zakázal návrat občanů, kteří se odmítli zúčastnit do Moldavska. Prezidentka Maja Sandová zpočátku odsoudila v uvozovkách bezprecedentní útok na demokracii. Zločinecké skupiny, jednající ve shodě se zahraničními silami nepřátelskými našim národním zájmům, zaútočily na naši zemi desítkami milionů eur, lží a propagandou, aby uvěznili naši zemi v nejistotě a nestabilitě, uvedla. Poté volební komise oznámila, že po sečtení hlasů Moldavanů v zahraničí zvítězilo 50,28 hlasů ano. A tento výsledek byl v Moldavsku široce odsouzen jako podvod, ale západní tisk mu tleskal. Předchozí příspěvek, stejně jako já minule, hovořil o referendu v Moldavsku. Tak teď, na konec dnešního monitoru, v tom budeme pokračovat. Tentokrát komentářem Jindřicha Kulhavého o tom, že korespondenční volby jsou koncem spravedlnosti. Proslulá Bajdnova křivka opět zaúřadovala v Moldavsku a ani odpor většiny občanů k zakotvení cesty do EU jí nezabrání. Místní liberálové si prosadili možnost korespondenčních voleb a hned se dostavil výsledek této snahy. Přestože ještě nedlouho před koncem bylo celku jasné, že se plán splundrovat další zemi do ústavy nedostane, po započítání hlasů ze zahraničí od je jejíž existence je často diskutabilní a k domovině většina z nich nijak zvláště netíhne, nakonec se vše zhouplo ve prospěch vstupu do EU. Kdokoliv, kdo nemá zkušenost s fungováním bruselského maňáskového divadla, si EU zaměňuje s kdysi funkční EHS. Realita je úplně jiná a pojmy, jakými jsou demokracie, svoboda, rovnoprávnost, prosperita, srchovanost a národní hrdost i zvyky jsou něčím v Brusu naprosto nepřijatelným. Přijímání nových členů je něčím, co lze nazvat pozváním na porážku. Vnímají-li elity a mocnosti možnost jakéhokoliv vlastního prospěchu, připraví si kořist a v zápětí roztrhají na malé segmenty vycucnou mízu, vyberou si lahůtky a prázdnou skořápku rozdrtí. Ostatně se to děje i na Ukrajině. Tam zasáhli rusové. A protože tento proces je u posledních nových členů včetně České republiky téměř dokončen, a je ve fázi doražení místních vysokými cenami čehokoliv a vynucením si zadlužování, znamenající zbídačení života v zemi, jejíž vláda bude muset sáhnout k razantnímu zdanění a v zápětí znárodnění, čtí okradení obyvatelstva, aby dluhy splácela, je třeba nabrat další stát. Proces bude stejný, navíc jde i o prestiž, je-li to bývalá sovětská svazová republika. Korespondenční volby jsou obrovský podvod umožňující mnoho dalších příležitostí jak zvrátit nepříznivý výsledek. Viděli jsme to v USA, kde se jasně prohrávající Biden během krátké chvilky srovnal s Trumpem, aby ho zcela proti logice přeskočil. I letos jsou indicie k podobnému fixování ze strany demokratů, střelba po Trumpovi byla jen jedním krokem k jeho nezvolení. Když nevyšly atentáty ani různá obvinění, bude oprášena strategie z minulé prohry. V úvozovkách prohry. Už brzy se dozvíme, jak to dopadne zdali se Trump a republikáni poučili. Každopádně naši liberálové dostali návod i moc k podobnému nastavení voleb a nechtějí nechat nic náhodě. Možnost volit korespondenčně až čtyř nové generaci zpět je de facto dáním volebního práva lidem, kteří pamatují Gotwalda. Celý pozdější vývoj je tak ničemu a lidé žijící v představě, že tu dosud vládnou zlí komunisté nám budou určovat, pod kým máme žít. No oni mají trochu v tom, kdo se tu drží u koryta pravdu. Petr Pavel schotí však dělají vše proto, aby byla jejich stranická minulost zapomenuta. Je vcelku jasné, že by si Fiala a Spol přáli nominaci k dalšímu potápění České republiky od kohokoliv, tedy i od sudeckých Němců. Navíc máme v pohraničí mnoho krajánků utíkajících už z roku 1945, 48, 68 a po roku 69. Většina těch starších má k domovině nostalgický vztah, lišící se od reality. U mladší zase funguje jistá propaganda, vytvářející vilhaný či zdeformovaný dojem, vykreslující EU jako vrchol všeho, čeho mohla naše země dosáhnout. Pokud v tom nemusí tito lidé žít, nedochází jim, jak daleko jsou vzdáleni od skutečnosti, což nic nemění na tom, že budou zasílat hlas právě těm, kteří škodí nejvíce. Tedy členům či pohrobkům pěti koalice. A to může změnit vše stejně jako je tomu nyní v Moldavsku. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání za týden v ovšem dáli buch a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.